Vážení diváci, máme krásný sluneční den, takže proč nevyrazit na výlet? Například do Kralovic u Rakovníka. Pražský dopravní podnik připravuje novou tramvajovou trať na sídliště Malešice. Ta bude vycházet z Vinohradské ulice a končit kolejovou smyčkou v místech dnešní autobusové zastávky sídliště Malešice. Také zde DPP plánuje postavit parkoviště se 133 parkovacími místy, náhradou za 66 zrušených míst v ulici Počernické. Trať má ulehčit dnes přetíženým autobusovým linkám a zlepšit dostupnost Malešic. Stavba by měla začít v roce 2025 a hotovo by mělo být v roce 2027. Tento rok převezmou plzeňské městské dopravní podniky 10 nových velkokapacitních obousměrných tramvají Škoda 4City Smart 40T. PMDP už ve zkušebním provozu oskoušeli 2 tyto tramvaje a zbylých 8 si převezmou v průběhu roku. Tyto vozy jsou inovativní v tom, že mají lépe využitý prostor v interiéru, na minimum zmenšené technologické prostory a větší energetickou úsporu. Změnila se také kabina řidiče, která je uživatelsky příjemnější a bezpečnější. V budoucnu by si ještě měli pořídit dalších 12 vozidel stejného typu. V den našich 8. narozenin proběhla v Praze prezentační fotojízda City Elefantu 060, který je prvním železničním vozidlem, které je zbarveno do nového nátěru PIT. S největší pravděpodobností však bude tento slon dlouhou dobu jediný v tomto nátěru. Na této čerstvě opravené a přelakované jednotce se testuje nová speciální ochrana proti graffiti. Jestli se jednalo o vandalismus nebo zátěžový test, nevíme, ale když jednotka projížděla stromovkou, někdo na ní vychrstl kyblík s černou barvou. České dráhy už delší dobu řeší, co s lokomotivami řady 380, do kterých je velmi neekonomické investovat evropský zabezpečovací systém ETCS. Ten bude v budoucnu povinný na všech koridorových tratích. Nyní tedy České dráhy dospěly k závěru, že nejekonomičtější bude tyto jednotky do roku 2025 vyřadit z běžného provozu a ponechat je pouze na tratích, kde nebude vyžadován provoz pod dohledem ETCS. Ačkoliv se nové jednotky Sirius od čínského výrobce CRRC určené pro Leo Express testují již přes 2 roky na okruhu v Cerhenicích, tak Leo Express vypověděl výrobci smlouvu. Přesný důvod zatím ani jedna z dotčených stran neuvedla. Dodejme ještě, že Leo Express měl objednané jednotky 3, a to s opcí na 30. Co nyní s 2 jednotkami bude, nikdo neví. Dopravce Flixbus spustil na konci dubna 2 mezinárodní linky. První trasou je Praha Chomutov Saská Kamenice Lipsko a druhou je Šoproň Vídeň Brno Litomyšl Hradec Králové Jičín Liberec Děčín Bad Schandau Pirna Drážďany a Berlín. První z těchto linek jede každý den a ta druhá jede pouze od čtvrtka do neděle. V pátek začala tramvajová výluka u Hradčanské. Linky číslo 1, 8, 12, 25 a 26 jsou odkloněny přes Pražský hrad a Pražský most. Dvojka končí ve směru od Bráníka polookružním objezdem přes Právnickou fakultu. 20 končí ve směru od Barandova na Špejcharu a zavedla se linka 32, která tyto 2 zkrácené nahrazuje v trase Divoká Šárka, Davidská, Pražský most, vozovna Střešovice a sídliště Petřiny. Od 9.5. by měla být zastávka Hradčanská alespoň částečně ve směru do centra průjezdná. Za zmínění by ještě mohla stát výluka na trati číslo 210 od 7. do 14. května, kdy dochází k různému zkracování a odklánění linek číslo S8 a S88. V sobotu 7. května proběhne již 5. autobusový den PIT v Letňanech. Pokud byste chtěli neobvyklý zážitek i cestou do Letňan či zpět, spřátelený spolek vypravuje za dobrovolné jízdné Citybus v trikoloře původem z letiště Ruzině, který spojí všechny linky metra s příjezdem do Letňan v 9.45 a dále ještě 2x v poledne a k večeru. Více info na odkazu v popisku. A stejně jako končí trasa mého rakovnického rychlíku, tak končí i tento expres. Já vám děkuju za pozornost a budu se na vás těšit zase někdy v úterním videu nebo při expresu. Ahoj!